Ahoj kamarádi, zase mám trošku toho volného času, tak jsem vyrazil do lesa. Chci se podívat na takové taboříště, které máme jakoby kousek za vesnici, ale beru takovou trošku větší oplíkou. Potřebuji provětrat hlavu. A podívat se, co je tak nového v tom lese. No a hlavně si potom konečně, protože další dobu pršelo, máme vlhko, tak si něco opec na ohni a nadělat všechno pořádně na vařiči. Takže jestli chcete, tak vyražte se mnou. Ahoj zatím.
kamarádi, dorazili jsme na taboriště. No, vypadá to tu tak všelí jako puštině. Akorát mě mrzí, že to tu tak kolem vykácelý, bylo to tak krásně schované, teď tu je strašně vidět do toho, a vám to ukážu. Tady všude byly stromy. Celé vyplněné. Ale jinak celkem bezva místo. Tak já si teď trochu vyčistím ohniště. Nachystám si dřevo na oheň, na podpalku a pak si udělám něco k obědu. Hey, where?
Tak, já jsem si dneska udělal pěkně krkovičku, udělal jsem si ji na ohni, k tomu nějakou slaninku, mám tu nějakou kukuřici. Zas bude bašta dneska. Tak pokud právě obědváte, tak vám přeju dobrou chuť. Tak kamarádi, oheň uhašený, já už jsem po jídle, věci mám zbalené, tak vyrážím směr domů. Tak u příštího videa zase, mějte se, ahoj!